se, já jsem dělal další videjka a dneska tady mám další videjko z Minecraftu a dneska se podíváme na jednu takovou mapu, která se jmenuje Super Slime Laboratory. Jo, říkám to podruhý, protože přece jenom nedokážu to vůbec vyslovovat. Ale dneska se podíváme na tu mapu a jak už můžete vidět, tato mapa vypadá celkem zajímavě, už jen z toho takhle, který máme krásně ten úvod. A musím říct, že ten texture pack vypadá ještě daleko líp, když potom se dáme do té další fáze hry. Protože jsem tam viděl dokonce, že tam jsou dokonce nějaký turety a podobně, že to fakt vypadá úplně superové a celkem se na to docela dost těším. Takže jo, jdeme se na to kouknout, v této mapě bychom měli házet nějak slimeboly na nějaký určitý místa, aby se vždycky něco stalo. Takže jo, celkem mi to zajímá, co se bude sakra dít a tady dáme rovnou start. Samozřejmě, pokud se vám bude jako líbit, nezapomeňte hodit like, když by tady byl třeba říkat 800 lajků, bylo by to vážně pecka a jde na to, OK. Viděli jste, jak se to dalo dolů? Aha! Tak jo, počkej, já vezu sem. Jak to jde nahoru? A to zase jde dolů. Ježiš, to je nice. Oh my god, OK. Máme tady první věc. New projectile learned. Super slime. Right click to throw, it bounces when it hits a wall and also triggers buttons on collision. Aha! Reset stage. Dobře, může vždycky resetovat stage. Vždycky dostaneme asi jeden slime, takže my to musíme trefit tam do toho zeleného. Nice. OK, ale je fakt hustý. Jak vy prostě hodíte ten slime a on se prostě odstřelí od nějaký určitý třeba zdi. Wow, počkej, hele. OK, to se mi nepovedlo. Dobře, reset. Dáme reset, ty kráso. Jinak by the way, tu mapu budu točit určitě na několik partů, protože přece jenom tahle ta mapa je prej hrozně na dlouho, že prej 90 minut až 3 hodiny, že prostě fakt je hrozně dlouhá. Takže máte se určitě na 100% těšit na víc dílů. OK, musím se teda trefit do toho, jo. Nice! To bylo cajk. To se mi teďko povedlo. Ty mi se hrozně líbí, jak tady máte prostě takovýhle ty stage a jak se to vždycky dá dolů. To je prostě super. Dobrý, máme teda novou funkci, která se jmenuje Undo. Right click to undo last throw. Jasně, prostě můžeme se vrátit jakoby zpátky, že můžeme, když jsme něco pokazali, tak to můžeme vrátit hned zpátky. Takže jo, tohle bude zajímavý. A bum. Hele, na první pokus. Prostě čus. Hej, jako to se mi hodně líbilo. Dobře, jdeme dál. Jo, dobře, máme teda novou schopnost, nový projektil. Slime Peril. Bounces off the wall once the end teleports you on the second hit. Cannot trigger buttons, cože? What? Jo, takhle. Aha. Tak to je docela zajímavý. Když dáme undo, tak půjdeme sem. Fajn, já se musím nejdřív trefit tady do tohohle. To jsem podělal. Dobře, takže znova. Jaj, znovu se podělal, tak počkej, musíme se trefit tamhle do toho. Dobrý, to bychom měli. A já musím se dostat tamhle nahoru. Dobrý, a mě to takhle krásně portne. Hej, ale to je fakt super tohleto, neříkejte, že ne. Kdo sakra vymýšlí takovýhle minihry, takovýhle mapy, to je fakt mega. Dobře, my to musíme dostat až tamhle, ty kráso, no tak to mě... Nechci být zprostý. Dobře, takže já to musím hodit až tamhle, dobrá. Moc se tam nedostane. No tak to teda nevím, jak to mám udělat. Počkej, já možná se můžu portnout tamhle nahoru. A tím pádem já to můžu hodit tamhle. Good, je to tam. Máme to hotový. To nebylo zase tak těžký teda tím pádem. Co tady máme? Hej, tohle je jak nějaká šachta, vtf? Tamhle dohu to musíme dostat, tak počkej, my máme tím pádem dva slime bally, dobře. Aha, to jsem podělal, takže to musíme udělat jinak. Tady dolů, ne, taky ne. Musím se trefit přímo tam do té děury. To bychom měli. A teďko se nám to otevřelo tady, my to musíme dostat až tamhle, OK. Tak to bylo pěkně na prd, takže ještě jednou. Je to tam, krása, krása, krása. Hele lidi, ale neříkejte, že se vám ta minihra nelíbí, nebo mapa. Protože mě fakt tohoto sakramensky baví, to je fakt super. OK, Super Slime Acid Covered Slime, New Projectile. Destroys metal blocks on contract, metal blocks do not slow it down or affect, jasný.
Když tohoto tím pádem hodíme na nějaký železo, tak se to zničí. OK, proč ne? Tak jo, skvěle, to zkusíme. Wow. To si děláš srandu, že to takhle prostě udělá džouru? Aha, tak jsem to asi měl hodit tamhle. Počkej, schválně. Yes! Podařilo se! Podařilo se, dali jsme to, krása. Huh! Jako ty kráso, ty levy jsou superově udělaný. Pak si připadám jak v nějakým třeba v tom portálu, ty kráso. V té hře, jestli pamatujete ještě tuhle tu hru. Já doufám, že na 100% ano. Dobrý, takže my to musíme teďko udělat tak, že tady to musíme znížit a zároveň tady tohle to musíme znížit. Takže já to vidím tak, že to hodím asi tímhle směrem. A právě jsem to podělal. Takže to musíme vrátit trošku. Takže musím to hodit tímhle tím směrem. Musím to dostat tamhle dolů, že jo? Jenže jak to udělat, aby se to dostalo tamhle dolů? Vidíte to? On to musí odpinknout, že jo? Ale prostě to... Jen tak prostě nejde. To je strašně naprd tohleto. Most to vždycky vrátí. To hej, ty, jak to mám udělat? Schválně, nedostane se to tam. Jo, boha. Tak schválně. Prosím, dostane se tam. Dostane se tam. Už tam skoro byl. To je hajzlík. Musím to prostě nějak odpinknout, jo. Jinak to nevidím. Pojď. Doháje. Musím se dostat na druhou stranu ještě k tomu. Ježiši. Yes. Jde tam. Můžeme se ještě tak potom dostat dál. Ale teď to musím já dostat tamhle. Na to zelený. No tak to už bude nějaký pěkný problém. Protože teď je to docela dost složitý. Šup. Je to tam, krása. Dobrý, už se mi daří. Jsem rád. Dobrý, jdeme dál. Co máme dál? Slime grenade? OK, máme granát slimovej lidi, cože? When it slows down, it stops bouncing and explodes destroy nearby glass. To je na glass, dobře, já jsem si to teda říkal, že to bude asi na glass, protože ten glass tady teda máme. Dobře, tak to jsem hodil úplně totálně blbě, ježi, já jsem dal reset, to jsem zrovna nechtěl dávat, ale nevadí. Tak, my to musíme hodit tamhle nahoru. Že já to udělám asi... Takhle, zničilo se to? Ne, nezničilo. Krása, díky. Teda, proč se to tam prostě nedostane? Prostě musím to udělat tak, aby se granát zastavil tady na tom, no. A tam se mi zničilo jenom jedno sklo, díky moc. Zastav se. Yes, dobrý, zničilo se to. Takže teď to hodíme sem. To se mi nepodařilo, takže to uděláme z téhletý strany, si myslím, že by mi asi bylo nejlepší. Sakra. Tak tohle se mi taky nedaří, hej, pojď sem. Jo, jdu tam, krása, pojď. Wow, jako tyhle mi začíná být trošičku těžší a těžší, ale zatím lidi, tohoto je zatím easy, jo. Zatím je to easy, takže, hej. Jako jestli potom se dostaneme do toho hardu, tak jsem celkem zvědavý, jak to bude vypadat, protože přece jenom, jestli tohle je easy, potěš pán Bůh, tyjo, fakt že jo. Pojď, vybouchni. On to musí vybouchnout u toho. Jak to uděláme? Taky ne. Tak. Yes, dobrý, to jsme chtěli. A... Ne. Jak to udělat? Good, máme to. Jo, fakt jako musím říct, že to fakt super. Ale co by mě zajímalo, jak udělat tady tu fyziku, že toho můžete takhle střílet, jo. Že fakt jako nevím. Oh, Cyberhand. New booster item. Booster items can be equipped in the offhand slot to boost the next throw. OK, takže bychom měli dostat jakoby větší boost, když to střelíme. Že byste měli dostat někam dál. Dobře. Až tamhle se musí dostat. Dobře, no tak to bude pěkný, to ještě, abych se přiznal. Tady si udělám děuru. Abych se potom dostal jakoby dál. Ale tohleto vyboostit nahoru, tak uvidíme, jak to dopadne, hej. Schválně.
Jo, vlastně to tam ne... Já vím, co lidi. Si máš někoho kos. Víte, proč to tam nevyšlo? Protože já jsem si ten boost hodil teďko. Takže já ten boost musím hodit teď. On mi potom zmizí. A teď to můžem hodit. Jo, já on... Tak ne, no, my to musíme hodit nějak jinak. OK. Musím to dostat dolů. No, tak jedině takhle. Už to tam skoro bylo. Taky prej ne. Tak já nevím. Yes! Wow! Dobrý, teď jsem ani vůbec nevěděl, jestli to tam teda jde nebo nejde, protože jsem jako si říkal, hele, tak jako jde to tam, nebo jde to špatným směrem, tak jako co? Ale dobrý, teď to šlo v pohodě. Oh, new booster item, zero gravity cream. Mám nějaký krém, dobře. A slime pearl máme. Zero gravity a booster item has makes a throw objective. Ignore gravity? Means it travels in a straight line. Jasně, že když my to použijeme, tak by to mělo letět přesně rovně. A nebude to prostě se nějak bouncovat nic. To teda potěž pán Bůh, teda jsem celkem zvědavej, no. To asi budeme používat tady na ten slime pearl. Tady ten slime hodíme ale nahoru tady. Dobrý, to bychom měli. Tohoto si equipnem. A jdeme. Tak přesně tohoto jsem nechtěl, no. Já to musím udělat tak, aby to letělo nahoru. Jo, máme to, yes. Tak to bylo super. To co bylo sakra. Wow, a je to tady lidi, jak jsem vám sliboval. Jsou tady turety, krása. Nový objektiv, tureta, just like doors, turrets are activated by buttons. They shoot projectiles in time intervals. Aha. Takže my musíme otevřít dveře. A... Co se stane, když otevřeme tady to? Potřebuji nějaký button ještě. Aby se otevřelo tohleto. Počkat, já dám restart. Možná bych to měl asi udělat nějak jinak. Schválně, nemůžu si stoupnout, musím dát na to tohleto. A asi musíme stisknout tohleto. Jejda, já už to chápu lidi, dáme restart, reset boha. A my musíme udělat jednu věc, my musíme trefit tohleto. A následovně, my musíme trefit asi tohle. Tak ještě jednou, počkat. Good. Ono by to mělo teďko samo střílet. Ale my se nedostaneme zase tamhle. No do háje. Nebo možná jo. Když chvilku počkáme, že by to možná mohlo trefit tady tohleto. Prej ne, no. Jejda, tak jak já to mám sakra udělat? Co takhle nejdřív tohleto? A teď? Teď by to mohlo fungovat. Počkám si. Good! Jo! Je to tam. Wow. Jsem rád, že jsem to teďko udělal, protože teďko to bylo fakt oh! Další tureta. Že jsem fakt jako totálně neviděl. A tohoto teda střílí granáty. OK, máme nový item, slime shield. Hold right click to slime... to block slime arrows. Jasně, to asi chápu, co asi mám udělat. Schválně jdu to vyzkoušet. Aha. What? Tohle je pecka, lidi. Počkat, uděláme to ještě jednou. Prosím, a to vyjde. Yes! Vyšlo to, vážně to vyšlo, já jsem si nebyl jistý, jestli to nemám náhodou zresetovat, ale dobrý, vyšlo to přesně jak jsem chtěl. Ty krásu, musím říct, že tohle je fakt pecka. New object learned. Incinerator block destroys any projectile that touches it. OK. To je... Počkej, jaký to je blok? Tamhle ten.
Takže ono to zničí prostě všechno, čeho se to dotkne, jo. No tak to teda potěš pán Bůh. Jak se teda tím pádem mám dostat přes tamhle to? No vidíte, jak to zničí. To bude pěkný, ty kráso. Ok, já dám undo. A hlavně celkem je zajímavý, že jak mám sakra stisknout tamhle to, když já se musím dostat ještě přes tady tohleto. Moc to přece jen tak nevrátí, nebo jedině, že bych dal tohleto. A tečko. To se už podělalo. Možná jsem na to přišel, že jsem to použil takhle, že jsem to jakoby vyhodil takhle nahoru, blablabla. Ale možná by to teďko mohlo vyjít, lidi. Možná by to mohlo vyjít, kdyby jsem já použil tady tohle ten. Když počká, to vrátím možná. Já to zresetu, ještě jednou to uděláme. Já mám takovej dojem, že bych to mohl právě udělat tím stylem, ale nebudu si dávat na sebe tohleto. Zkusím to hodit takhle. To už se takhle tam nedostane. Ty kráso. Nebo si vezmem Zero Gravity? Možná by to mohlo vyjít. Takhle ne. Tak. Taky ne. Ještě jinak to musíme udělat. Yes! Přesně takhle jsem to chtěl. Otevřel jsem si cestu třikrát tady nahoru. A tamhle máme nahoře dvakrát otevřenou cestu. Což je úplně pecka. A já si myslím, že teďko by to mělo fungovat. Musím akorát najít nějaký ten přesný úhel. Yes, to bychom měli. A teďko granát, jejda. Jsem nechtěl. Dobrý, mám to otevřený. Hele, já ho takový dům, že jsme ve finále. Jo, je to tam? A nám se otevřela medium trasa. Wow. Tak lidi, tohoto už bude zajímavý. V medium trase to na 100% bude daleko těžší. Takže já myslím, že pro dnešní video bychom to krásně teďko mohli ukončit. A doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud hoďte like, my se uvidíme příště u dalšího videjka. Třeba z této mapy nebo z něčeho jiného. Tak jo, mějte se. Čus.